Letní kuřecí burger. Na tuhle jednoduchou radost s nádechem Itálie budeš potřebovat jedno kuřecí prso na 2 strávníky, olivový olej, citron, mořskou sůl, burgerové housky v potřebném počtu, mozzarellu, majonézu podle chuti, parmezán, pár listů salátu a ingredience na pesto, které si dneska uděláme sami. Prstní řízky podélně rozřízni. Velkým nožem to půjde určitě snadněji. Půlky vlož do misky vhodné k marinování, posyp čerstvě mletým pepřem a mořskou solí. Zakápni citronem a zalej olivovým olejem. Prsíčka v marinádě pečlivě poválej, aby se ingredience dostaly všude. Misku zabal do potravinářské folie a dej do ledničky odležet. Nejlíp na pár hodin. Mezitím si připravíme domácí pesto. Do hmoždíře nasekej 2 stroužky česneku a spolu s hrstí píniových oříšků z něj udělej pastu. Opatrně osol a přidej hrst čerství bazalky. Chce to trošku cvik, ale za výsledek tahle námaha určitě stojí. Do hmoždíře nastrouhej tak 40 gramů parmezánu a pekorína podle chuti. Je to sice recept na janovské pesto, ale vaříš to pro sebe. Nakonec zakápně olivovým olejem, aby bylo pesto krásně vláčné. Z lednice vyndej marinovaná prsa a rozlož je na rozpálený grill. Teď si připrav burgerové housky. Zubatým nožem na pečivo je rozřízneš rovně přesně tak, jak to má být. Řezné strany zakápně olejem a housky polož na okraj grilovací plochy. Pozor, aby si nepřipálili jako já, jde to rychle. Maso můžeš opéct i na pánvi a housky pod grillem v troubě. Vždycky ale maso dělej z prutka, aby zůstalo šťavnaté. Až ho budeš otáčet na druhou stranu, vyndej housky a připrav se na velký finále. Obě strany housek potři majonézou a na spodní díl polož hotové maso. Na něj potom nanes domácí bazalkové pesto provoněné česnekem a na něj hoblinu parmezánu. Přidej list salátu, aby moc nepřesahoval housku, plátek mozzarelly a je hotovo. Letní kuřecí burger.